Vlastně, protože byl svědkem vlastně všech soukromých i veřejných příhod Jaromíra Jágra po dobu kolika 16 let, neuvěřitelně dlouhá doba. Lubomír Čužák Rys. Lubo, ahoj. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer i Roberte. Luba, je čeho? Dlouholetý kamarád. Kolik bylo? 16, 15 let si mi zlepšoval náladu. No samozřejmě, taky to bylo potřeba. Protože když byl smutnej, tak upadal do průměru. A když byl veselej, tak byl nejlepší hráč na světě. Před dvouma dny si slavil, nebo před třema dny si slavil 77 let. Neskutečný den, pohledný. Luba, tady ty noci, tady ty koncerty, on je miluje. Já věřím tomu, že by si přál, kdyby tady byl extra jedno křeslo, aby si s námi mohl sedět a bavit tady ty lidi. No samozřejmě. Ale my nemáme čas. Já všechno zkrátím. My nemáme čas. Proto já jsem Lubu požádal, jestli půjde na pódium, žádný vtipy, žádný verše, žádný písičky, jenom přijďte zase odejdi. To asi neprojde. Ty lidi se na mě těšej. Ale hlavně jsem ho žádal žádný vtipy, protože jak začne vyprávět vtipy, tak už ho nikdo nezastaví. A od té doby, co si vyprávěl tenkrát na Zlatý Petře, no, jestli vyprávěl vtip, já jsem se hrozně smál. Vedle nás seděl prezident Václav Klaus. Říká, čemu se smějete? Já říkám, no tady Luba mi vyprávěl vtip, dobrý, on říkal, takové opci, jak ji slyšet. Takovým tím hláskem. Tak, jako, schválně, já jsem se zasmál, prezident se nezasmál. Skud, pamatuj si ho ještě, je to 15 let, možná všichni znáte. Zlatá tretra, na tribuně, Jágr, Rys, doktor Kolář, za náma pan Klaus, to byl předsedou sněmovny, a Livie Klausová. A začne házet oštěpaří a Jarda se mi ptá, trefil někdo tím oštěpem někoho? Já pám, jo, rozhodčího závodníka. A Jarda říká, já jsem si vzpomněl na tu anekdotu, jak říkáš, o té lukostřelbě. A smál se. A v tu chvíli se tam naklonil pan Klaus a povídá, mohu to taky slyšet. A Jarda povídá, no tak mu to řekni. No já pám, no tak probíhalo mistrovství světa v lukostřelbě za účastí našich a zahraničních závodníků. Nastoupil první závodník, figurám proti jabko na hlavu, na tah, ples. Jabko odlítlo, přišel k němu a povídá, I am Willem Tell. Nastoupil druhý figurant jabko, závodník, na tah, ples, jabko, přišel k němu a I am Robin Hood. Nastoupil náš, rozsvičil se, figurant jabko, na tah a ples přímo do čela. Přišel k němu a I am sorry. Pan Klaus se vysmál. Opravdu nevím, jak to zkrátka. A Jarda na to povídá. Co si na to řekl? Asi máš špatný přístup. No, tak to bylo. Ale tak Lubo, jsou veselý. Já, protože můžu jenom trošičku zrychleně. Jo. Já to upozorňuji. Tak lidi mě mají rádi, tak přece nevím. Že jo. V rychlosti. Já jsem hrál taky 12 let ligu, že jo. Byl jsem 15 let vedle Jardy. Přijel jsem do toho Pittsburghu, kdy Jarda je borec, to je teďka ještě pořád. A tam měli skřínky. A tam bylo napsáno Barrasso, Kasparaitis, Francis, Jágr. A
A vedle Jagra byla volná ta vizitka. No tak co myslíte, protože jsem skladná, že jo, tak jsem šel do toho pyra, napsal jsem tam rys Lubomír 19 a zašoupnul jsem to tam. Přátelé, celou dobu, co byl Jarda v Pittsburghu, to nikdo nesundal. Protože si říkali, to přijde nějaký borec, 19. No a tak jsem tady. My teda teďka porušíme ty dva zákazy a nejdřív bude zpěv. No nejdřív bych řekl básničku. Nejdřív bude zpěv. Protože písnička bude vyvrcholit. Já bych to básničku zakončil. Tak to zakončil. No tak zaspívám. Jo? Je to písnička, nevím jestli to všichni si ji uvědomíte, já kradu melodie, skládám texty. Což je, text je něco úžasného. To poznáte, až když tu písničku vám zaspívám a nešetřete potleskem nebo zvukem. Tak to můžeš pustit. Zpívám o své cestě tam dál, ne, že bych se jí já tolik bál. Ta cesta končívá tam, kde říká se rád. Ta cesta je dlouhá, tam vede mě touha za obzor nebe, jsem vedle tebe, stále s ním o ní. Čas už se lomí, snad bez obtíží budu já plout. Si pásníkem ledu, píseň tu svedu, naděje Čechu, ledu si král, tu píseň tobě složil jsem rád, aby tu zbyla už na pořád z oblaky plout. A sledovat dění a na tebe zlíže z nebeských drah. A číst budeš básně, co jsem ti psal, neboť jsi pro mě NHL král. Jsem po tvém boku, mám slzu v oku, když vidím tě hrát. A cesta má končí, roky mě tíží, ty bez obtíží, ti zase dál. Tak přátelé, 15 let jsem byl vedle něj. Je to moje srdcová záležitost. Protože jsem s tím viděl všechno, prezidenty, kasína, dobrý lidi, Levýho, Francise, Šlékra, Strachu a všechny. Jsi básníkem ledu, píseň tu svedu, naději Čechů, ledu si král, tu píseň tobě složil jsem rád, aby tu zbyla už na pořád. Pozil si ty, pamil si lid, co ještě můžete od něho chtít. Tenhle ten song tvořím o tobě, veliké hráči, mám tě moc rád. Ty tvoje kouzla, ruka má sklouzla, potlesku chystám poznést tvůj lesk. Jsi pásníkem ledu, píseň tu svedu, naději Čechů,
ledu si král. Děkuji.